Tady je Ivo Thoman. Zdravím vás u prvního dílu mého povídání Inspirace bez cenzury. Bude to kontroverzní a místy i šokující. Moc vám děkuji za vaši podporu na hirohiro.co lomeno Ivo Začnu otázkou a zamyslete se. Čím se vyznačuje opravdu velký borec? Jak si představujete například úžasného chirurga nebo dokonalého šefa obrovské firmy, Nejlepšího vysokého manažera, nebo nejlepšího politika, nebo generála? Prostě velkého, kladného hrdinu. Z průzkumu vyplývá, že lidé se zhodují, že takovýto ideální člověk, opravdu velký člověk, má tyto vlastnosti. Je nebojacný. Je cílevědomý, přesvědčivý, okouzlující, charismatický, sebevědomý bez zbytečných pocitů viny, svým způsobem je i bezohledný, umí motivovat i manipulovat a někdy je nemorální. Toto jsou vlastnosti toho nejlepšího borce. A teď to otočím. Představte si naopak strašného darebaka, třeba seriového vraha, atentátníka, diktatora, lupiče, kriminálníka, někoho, jako byl například Hitler. Čím se vyznačuje tento člověk? Jaké vlastnosti má tento prevít? A teď přijde pro spoustu lidí šok. Protože jak ti skvělí lidé, tak i darebáci mají úplně stejné vlastnosti. To je pecka, co? Jste překvapení? Asi se vám to nelíbí, ovšem tak to je. Zde si můžete dosadit Putina, Stalina, přes 90% premiéru a prezidentu, ale také třeba Steve'a Jobse nebo hasiče. A tím se dostáváme k psychopatii. A pozor, nemyslete si, že psychopate jsou jenom ti, které vidíte jako darebáky v kriminálkách. Jsou totiž špatní psychopate a dobří psychopate. Aby bylo jasno, existuje i dobrá psychopatie. Psychopaté mají společné to, že strach buď nemají, anebo ho mají jen mali. A umějí se rozhodovat, jakoby bez emocí. Většina lidí má problémy s rozhodováním mezi jedním zlem a druhým zlem. Normální, ne psychopatičtí lidé se chtějí rozhodovat mezi dobrem a zlem, no a ve prospěch dobra. Nechtějí se rozhodovat mezi zlem a jiným zlem. Nechtějí volit, co je lepší ze zlého a ještě horšího. Psychopatovi toto rozhodování žádné problémy nedělá. On se rozhodne a hned jde do toho. Proto hasiči, vojáci z povolání, policajti i záchranáři musí být do jisté míry psychopaté. Jako hasič nesmíte být ochromení strachem. Je přece nenormální vlítnout do hořícího domu. Na to musíte být trochu psychopat. Záchranář se musí rozhodovat, jestli nechám zde toho člověka, neboť stejně asi umře a ošetřím tam toho. Také lékař, který se chystá řezat do dítěte, přece ví, že to dítě to bude bolet. Dítě má strach, pláče, křičí hruzou. Tento lékař musí být odolný vůči přílišnému soucitu. Musí v sobě mít trochu psychopatie. On ví, že aby tomu dítěti pomohl, tak mu teď musí trošku ublížovat. A to mnoho lidí nezvládne. Na to musíte mít určitou míru psychopatie, určité tvrdosti. Příliš na empatie a soucit zde nesmí být. Dokážete si představit, že jste lékařem na pohotovosti a přivezou vám malé dítě, které strašně křičí bolesti? A abyste ho zbavili té bolesti, tak mu ji musíte na chvíli ještě zvýšit a řezat do něj. Spousta lidí zde řekne, tak to ne, to bych nedokázal. Spousta lidí proto nemůže být dětským chirurgem. Nejsou na to dost velcí psychopaté. Kromě strachu fyzického máme i strach sociální. Psychopaté nemají ani sociální strach. Naprosté většině vrcholných politiků je úplně jedno, co si o nich jiní myslí. Oni nemají strach z toho, že je většina národa nemá ráda. Je jim to úplně jedno, jde jim jen o sebe. Dokážete si představit, že jste politik? Skoro všichni vám nadávají, mnozí vás přímo nenávidí, Musíte mít ochranku. Chcete takhle žít? Pro kariéru politika nesmíte mít společenské strachy. Nesmíte mít strach, že se znemožníte, že před lidmi budete vypadat špatně, protože vy budete vypadat špatně. Na to taky musíte být psychopat. A jak dopadnou v politice nepsychopati? Možná znáte příklady, kdy se někdo dal na politiku, byl zvolený a za jeden rok, za dva roky to vzdal protože neměl žaludek na život mezi tou smečkou psychopatu. Vadilo mu rozhodování, nebo spíše nerozhodování, mezi jedním zlem a druhým zlem a dalším zlem. Příčilo se mu dělat kompromisy, které normálním lidem vůbec nepomohou. A nadávali mu lidé, kteří ho vůbec neznají. No, tak to časem vzdalo. Mně osobně se líbí rozdělení psychopatu na úspěšné a neúspěšné. Ti neúspěšní jsou ve vězení. A ti úspěšní jsou v parlamentu, ve vysoké politice a ve vedení korporátů. A moc se od sebe neliší. A často to jsou velmi šarmantní lidé. Průměrní lidé nebývají moc úspěšní. Úspěšnými lidmi jsou právě ti psychopaté. Četli jste anebo poslouchali životopisnou knihu o Steveu Jobsovi? Anebo viděli jste o něm film? Tento genius byl v určitých oblastech strašný a bezcharakterní previd. Nepřiznal se k otcovství u vlastní dcery, přestože důkazy svědčily o opaku. Bez milosti vyhazoval i skvělé zaměstnance. Na rande za sebe nechal platit partnerku, přestože už v té době byl miliardářem. A když se mu to hodilo, tak se na schůzi klidně i rozbrečel, aby dosahal svého. Ovšem, na druhé straně přivedl na svět úžasné produkty. O psychopatech nás hodně naučil Kevin Dutton. Kevin Dutton byl psycholog ve věznici. O psychopatech tedy toho věděl dost, poněvadž to byli jeho klienti. V úžasné knize Moudrost psychopatu napsal zajímavý úvod. Něco v tom smyslu. Můj otec byl psychopat. Byl to obchodník a živil se prodejem všeho možného. Jeho největším úspěchem bylo, když prodal veškerý vytištěný náklad ročního kalendáře, ve kterém chyběl celý leden. Všem zákazníkům vysvětlil, že právě to je největší výhodou toho kalendáře. Kromě knihy Moudrost psychopatu, Datnovi u nás vyšly i další knihy, které sepsal psal s vojakem Andy McNabem. A všem knihám je společná myšlenka, kterou jsem už řekl, že existuje špatná psychopatie, ale i dobrá psychopatie. Dobrá psychopatie je ta, která nám pomáhá. To je důležitá myšlenka a malo kdo si ji uvědomuje. Pobavme se teď o psychopatii v obchodě a v prodeji. jste prodejci, musíte být trochu bezohlední. Při prodeji příliš na empatie škodí. Je třeba být trochu tvrdší a nebojme se říct, že i trochu psychopaticky, abyste určitým zákazníkům dokázali říct ne. Už jste se setkali s tím, že vám zákazník řekl: Ano, já si to od vás vezmu, ale zaplatit můžu jenom polovinu. A nebo zaplatit můžu až za měsíc, teď na to nemám. Spousta prodejců už na to doplatila. A peníze pak už nikdy neviděli. Pokud jde o placení, splatnost, slevy a vůbec vyjednávání, tak musíte mít určitou tvrdost, abyste řekli: Ne, dost. Pokud vám někdo tvrdí: Já teď nemám peníze, ale fakt vám zaplatím a vy mu na to kivnete, pak sice nejste psychopaté, ale také nejspíš neskončíte moc bohatí. Někdy je lepší takový kšeft vůbec neuzavřít. Jinak je možné, že budete pracovat zadarmo. Dalším důvodem, proč má mít prodejce v sobě trochu psychopatie, tvrdosti, je to, že lidé nemají radí povolání prodejce. A někdy jim přímo opovrhují. Jistě znáte ty průpovídky o obchodnicích s deštěm. Nebo agent s teplou vodou, nesmíte mít sociální strach, co vaši rodiče a známí řeknou na to, že jste se dali na dráhu prodejce, obchodníka, kterému se podle nich asi nechce normálně pracovat. V práci, pokud jste nadřízený, tak musíte mít jistou míru tvrdosti vůči podřízeným, kteří nepracují tak, jak mají. Ta tvrdost ale nesmí být extrémní, nesmíte být totálně bezohlední. Ale na druhé straně zase nesmíte být ani ten, kdo každého chápe a naprosto ve všem lidem vychází vstříct. Musí to být střední míra psychopatie. I když to není líbivé, opakují a zdůrazňují, že úspěšní lidé, a nejen v prodeji, mívají v sobě jistou míru psychopatie. Chcete teď hned zjistit, zda jste trochu psychopat? Na to jsou docela jednoduché testy a jeden z nich vám teď ukážu. Je to tramvajový problém. Představte si, že vidíte pracovat pět dělníků na kolejích a také vidíte, jak se přímo na ně řítí tramvaj. A nejspíš je i zabije, protože oni tu tramvaj nevidí ani neslyší. Vy ale tu tramvaj můžete zastavit. A to dvěma způsoby. Buď vyhybkou odkloníte tu tramvaj na jinou kolej, kde ale zabije jednoho nevinného člověka. A druhou možností je, že sami zhodíte do kolejiště neznámého člověka. Ta tramvaj ho sice zabije, ale zastaví se o něj. Takže vy takto zachráníte pět jiných lidí. Otázka zní: zabijete vlastnoručně jednoho člověka, abyste zachránil pět jiných? A nebo to neuděláte? A těch pět zemře? Co uděláte? Zastavte na chvilku video a napište, co byste udělali. Za A ušetříte pět lidí tím, že vyhybkou odkloníte tramvaj, ale nepřímo tak zabijete jednoho? Nebo za B ušetříte pět lidí tím, že vlastnoručně zabijete jednoho? A nebo za C nic neuděláte a zemře pět lidí? Máte s tím problém? Nechcete taková dilemata řešit? Je vám to nějak nepříjemné? Pak nejste psychopat nepsychopatičtí, soucitní lidé taková dilemata vůbec nechtějí řešit. Oni si nechtějí vybírat to lepší ze špatného a ještě horšího. Tyto lidi takové otázky nebo situace přímo ochromí, paralizují. Oni odpovídají, že takové věci nechci ani slyšet. To jsou totální nepsychopaté. Přesně taková je například moje paní. Ona se nediva ani na kriminálky, protože se v nich lidé k sobě nechovají dobře. Ona je příliš hodný člověk. A naopak, pokud si říkáte, to je přece jasné, pětku jednoho, tak ho tam zhodím. No pak jste psychopatičtější. To však neznamená, že jste zlý člověk. V určitých situacích je to výhoda. Vzpomeňte si na chirurga, který řeže do dítěte. Hasiče, který riskuje život. Politika, který řeší nepříjemné téma, například důchody. Psychopatem musí být i voják, který si řekne, abychom vyhrali, tak obětuju tuto jednotku, no oni bohužel asi zemřou, ale celkově to vyhrajeme. Psychopaté s takovým rozhodovaním problémy nemají. Všechna dilemata řeší stejně. Tedy chladně a rychle. Pět proti jednomu, to je přece jasné. Tak to uvažovat, to je výhoda u vojaků v zákopech. Ale ne v míru, například u nás v restauraci. Kdo odmítá zhodit a zabít neznámého člověka, aby tím zachránil jiné, je špatným vojakem. Komu se dělá nevolno, když o té tramvají slyší, tak nemá psychopatické sklony. A kdo si naopak myslí, že pětku jedné to je jasně rozhodnuté, tak je více psychopatičtější. A většina z nás jsme nějak mezi tím. No, jinak bychom asi neseděli u tady tohoto videa, ale seděli bychom v parlamentu. Tento tramvajový problém vymyslela britská filozofka Filipa Futova v roce 1967. Asi 30% lidí není ochotno zatáhnout za paku vyhybky ani strčit člověka do kolejiště. A to ani za cenu pěti životů. A dalších 30% lidí má určitou ochotu zatáhnout nebo strčit, raději ale tak, aby na vině byla spíše ta vyhybka, ne moje vlastní ruka. Už víte, jak velké psychopatické sklony máte? Pokud si řeknete pětku jedné, to je jasné, pak budete asi dobří manažeři, obchodníci, politici, ale lidé vás nebudou mít moc rádi. A teď vám dám druhý test na to, jak jste na tom s psychopatií.